že taky ochutnáme. Takhle kopl ty záda. Jde to to, jo. Zavři to opětí do píči, no. Než spadne. Ukaž to trilobita, ty jo. Můj jsem dělal kobásy, jo. Ty vole, vole, přichodím z tohohle, ty vole. Klasický motorkářský sráz, vole. Co říkáš mi, chuřina? Tak. Chtěl kvůli Robertovi, víš, to se bo. Nevím, kvůli tomu to Dukátu stánku grilu na žrace, vyspat se. Kouknu na morčeta, můžu domů. Myslím, že půjde, jo. No tě stačí Robert.